Ahoj, vítám vás na našem XZone kanále, moje jméno je Matěj a dneska se podíváme na tuto deskovku Detektiv město andělů. Je to deskovka, která nás vezme do 40. let 20. století do Los Angeles. Jak hra napovídá, hráči se ujmou role jednotlivých detektivů a budou se snažit vyřešit zapeklité případy právě ve zmíněném Los Angeles. K tomu všemu se jeden hráč ujme role loutkáře a bude táhat za nitky v pozadí a snažit se ty detektivy svést na rozcestí. Je to kooperativní, kompetitivní i solo hra, takže myslím si, že je určitě na co se těšit a my se jdeme na to mrknout. V originále hru vydává Fun Rider Games, kteří vydávají i deskovku Last Girl, v češtině Poslední holka, což je solová záležitost, na kterou se budeme díky Lišce a Rexikům moc těšit v češtině taky. Každopádně k detektivovi. Je to teda hra pro 1 až 5 hráčů, jak vidíme, ve věku 14 let a starší, s herní dobou na 30 až 150 minut. Tady máme pěknou infografiku toho, co všechno tady najdeme. Je to docela naditá krabice, hlavně co se textu a prostě papíru týče. A všechno je prostě takhle krásně stylizovaný, fakt jako do toho období těch 40. let a 20. století. Takže mrkneme se pod víko. Jako první tu máme kartonové žetonky, ale tady tyhle ty nebudeme hned vyplopávat, jak jsme u toho zvykli u jiných her, protože se vlastně ty žetony vyndávají až vždycky v rámci každého toho scénáře, každé té epizody. Je to tak doporučené, aby v tom nenastal nějaký chaos a hlavně, aby se skryly potenciální postavy, které by se do té hry mohly dostat až v průběhu hry. Dále tu máme tyhle žetonky, ty už normálně vyplopovat můžeme, s tím, že tady jsou hráčské žetony práskače, protože každý ten hráč může v té hře použít vlastně svého práskače, aby se dozvěděl něco na určité prostě lidi, mohl odposlouchávat prostě rozhovor cizích detektivů a vlastně k tomu slouží potom výběr, který si zvolí vždycky ten daný detektiv, jestli bude pasovat, nevyužije toho svého práskače, anebo ho podmázne a dozví se nějaký zajímavý info. Tak, tady tyhle žetony jsou myslím pro solo hraní, potom tady máme žetony s jednotlivým označením pro ty dané stopy, které hráči vlastně nachází, protože než aby se dotazovali vlastně na ty jednotlivé předměty, na ty jednotlivé informace, na ty jednotlivé postavy, tak všechno se tady vlastně řeší přes ta písmena, aby vlastně vždycky ten v té klasické verzi hry, aby ten loutkář vždycky tomu danému detektivovi vlastně by věděli, o čem se baví a zároveň právě neprozradili nic hráčům další. Potom tady máme peníze, bankovky, batu, škváru, je to tady nazváno různými způsoby, protože je to vlastně implementován ten, dejme tomu, starší jazyk. Dále tu máme žetony vyřešení pro každou barvu hráče a tady červené místo činu a černé policie Los Angeles. Jak vidíte, máme tady několik krabiček, s tím, že je to rozdělený do 3 barev. A ty krabičky jsou vlastně jednotlivé epizody. Protože ta hra je epizodická, vy si vždycky můžete vybrat jakoukoliv kategorii z těchto 3. Ale vlastně zelená barva je pro zelenáče, žlutá pro veterána a červená pro tvrdáka. Takže ideální způsob, jak hru začít, je právě tím zelenáčem a přímo i případem, který je nazván zakrvácené molo. S tím, že vlastně tady tato krabička vždy obsahuje příslušné komponenty pro tu danou hru, které vlastně bere ten loutkář, aby vlastně tu hru nachystal, aby se s ním seznámil a tohle vlastně ti detektivové nedostávají vůbec do rukou. Takže zelenáč, zakrvácené molo, vražda na Sunset Boulevardu, spackaná loupež. Veteránské tady máme případ krvavý Ježíše, poslední obětí a vražda v podvečer všech svatých.
A pro tvrdáky tady je El Fantasma a je hned vidět, že komponentů je v té krabičce mnohem víc, jak těch předešlých. Dále tu máme poslední aut a pikový král. Dál se mrkneme tady na herní plán, který je obrovský a hlavně nádherně graficky stylizovaný. Já nevím, jestli mi to pořádně vleze do záběru, ale pokusím se tady rozdělat. Tak, tady máme celý herní plán. Ten je rozdělen do několika částí. My se podíváme na to hlavní a to je vlastně ta mapa, která je rozdělená do několika částí. Vlastně to město je rozděleno do několika částí. Máme tady South Bay, West Side, Hollywood, Centrum LA a San Gabriel Valley. Těžovat vlastně po tady těchto částech se jednotlivé detektivové budou pohybovat. Ty jednotlivá čísla slouží k tomu, že na nich vlastně budou moct dělat různé akce, různé vyslýchání, průzkumy, takže k tomu se vždycky bude navázaná nějaká karta, nějaký předmět. S tím, že tady máme ještě rozlišeně barevně, ty bílé jsou klasické body, modré jsou policejní stanice a ty oranžové, to jsou jakoby doupata mafiánů, prostě nějakých jako nedobrých lidí úplně. Každopádně, tady potom vidíme archiv, do tady toho archivu se vlastně dávají karty, které byly už použity a dále nebudou moc být využity v tom dané epizodě. Tady klasicky se dávají penízky, tady toto, tato stupnice slouží pro počet kol, protože vlastně ten případ se musí vyřešit do určitého počtu kol, to se odvíjí od počtu hráčů a vlastně když dojde stupnice až na konec, tak každý hráč, který pokud příklad doposud nebyl vyřešen, tak může vlastně dát svůj závěrečný odhad a pokusit se případ vyřešit. Tady nahoře je potom prostor, jak už jsem zmiňoval, pro ty karty těch jednotlivých předmětů nebo těch postav, které vlastně jsou označovány těmi čísly, které se během hry odkrývají a nebo prostě hráči k ním získávají jednotlivé informace a snaží se prostě nasbírat všechny ty indicie k tomu ten případ vyřešit. Ta stupnice spodní slouží k tomu, že ti hráči si tam potom zaznamenávají pomocí svých barevných žetonů, že už třeba tu danou informaci mají, že o tom ví a tak dál. Jako první tu máme pravidla. Je to docela útlá knížka, není to nic hroznýho, má to 18 stránek, s tím, že ještě od 15. stránky je tady alternativní herní režim a to je vlastně ten režim pro jednoho hráče. Jmenuje se soukromé očko. Kde vlastně vy hrajete proti té hře a tady na začátku máme klasicky nějaký úvod, přehled vlastně těch jednotlivých komponentů, co tady najdeme a ty jednotlivé kroky jsou zde pěkně rozepsány, hezky se to fakt čte, s tím, že máme vždy ještě krásně kurzivou napsaný vlastně postup těch jednotlivých tahů, jak jsou možné, jak je možné to zahrát. Hezky to doplňuje ty informace a mnohem lépe se to pak dá pochopit, takže za mě rozhodně palec nahoru. Další sešit je výuková hra. Perfektní vždycky, jak říkám, rád vidím, když hra má tutoriál, protože nikoho nebaví poslouchat prostě monolog hráče, nebo který vlastně vysvětluje těm ostatním, jak se to hraje. Takže toto je vždycky taková nenásilná, ideální forma, jak do té hry proniknout. S tím, že vlastně tady je to komentováno tak, že ta černá část je pro všechny hráče, ale ta červená je jenom pro toho loutkáře. Takže vlastně i on si už jakoby připravuje něco bokem, vždycky zadá něco vlastně těm jednotlivým detektivům a pak už si prostě přemýšlí dál a zatímco oni prostě si říkají vlastně nějaký základy a tak, on už plánuje vlastně dopředu, takže hra jako nějak nestojí. Tu máme značně obsáhlou knížku pro loutkáře. Můžu ukázat aspoň tu ten úvod, jak vypadá ten začátek, ten nutý nebo počáteční scénář, kde vlastně vidíte, že loutkář si přečte úvod do hry, má tady vlastně nějaké tipy a triky, jak vlastně hrát za toho loutkáře, že má být dramatický, má prostě ty hráče napínat, pohrávat si s těmi komponenty, aby prostě budoval tu atmosféru, protože co si budeme, dost je to v tom formátu klasika o tom loutkáři.
Pokud on neumí pravidla, on není prostě nachystaný, není správně obeznámený vlastně s tím dějem, tak ta hra nebude nikdy úplně dokonalá. Takže toto dál ukazovat nebudu, aby jsme se vyvarovali spoilerům. Každopádně je to pouze pro loutkáře. Pokud chcete hrát detektivy, rozhodně do toho nenakukujte, ať si prostě neskazíte ten herní zážitek. Další knížka je pro soukromé očko. A tady klasicky, jak jsme zvykli u nějakých solových her, máte vždy, se dozvíte nějaké číslo během toho hraní, který vás odkáže na tu knížku, přečtete si nějaké informace a hrajete dál, dokud se nedoberete snad zdárnému konci. Takže je vidět, že těch záznamů je tady hodně, takže i solo varianta je tady pro hráče, kteří prostě by si to chtěli užít sami. A navíc není potřeba tady teda používat žádnou mobilní aplikaci, takže odpůrci mobilních apek tady budou jako doma, protože všechno je to prostě na papíře. Dále tu máme 4 složky detektiva pro každého hráče. Já nevím jak vám, ale mně se prostě líbí všechny ty sešity, jak jsou krásně stylizovaný. Já jsem si četl vlastně informace o tom autorovi, říkal, že to je prostě jeho love project, že prostě strašně moc to chtěl udělat a je to prostě z té hry to úplně ta atmosféra jako čiší. Jo, s tím, že je to vlastně, odkazuje se nějaké ty prostě starší knížky, filmy, ale co třeba zaujalo mě, že se odkazuje na PCčkovou hru L.A. Noir, což je za mě perfektní videohra. Takže tady máme vlastně to, co je určeno pro detektivy a vlastně to je úvod ke každým těm případům, nějaké zasvěcení do toho děje, nějaká speciální pravidla, pokud se zde nějaká vyskytují. A je to vlastně takhle ke každému tomu případu. A na závěr nechybí ani Muklovský slovník, který je za mě hodně cool. Potom tu máme značně obsáhlý bloček, který vždycky při každé vlastně tom hraní se rozdá jeden těm detektivům, kde oni si poznačí ty jména těch postav u těch jednotlivých písmen, tady vlastně podezřele, a pokud si budou už jistí, nazbírají určité ty indicie, tak vlastně se mohou dostat k řešení a vlastně napíšou vlastně karta podezřelého, jeho jméno, kartu zbraně a jaký byl motiv. V té hře jsou vlastně předpřipravené motivy, které mohou nastat vlastně v těch jednotlivých případech. Myslím, že vždy je možnost více motivů, ale stačí alespoň jeden. To následně je odezdáno loutkáři a loutkář zaznačí číslem, kolik těch jednotlivých bodů vlastně ten detektiv odhalil správně. A pokud by ten jeho odhad byl špatný, tak by měl ještě jednu šanci, nebo má ještě jednu šanci, a to ale až v závěrečném odhadu, který vlastně nastává po uplynutí času. Tyhle karty přehledové máme pro hru jednoho hráče, jsou to tabulky odpovědí na ty jednotlivé případy. Toto je deska loutkáře, pro kterou vlastně slouží žetony pák, které jsou tady zaznačeny těmito stylovými klobouky a právě se umisťují buď na blokování otázky nebo blokování práskače. Potom tu máme desky jednotlivých hráčů, které jsou taky krásně tematický a hlavně je na nich všechno potřebné. Protože tady nahoru se dávají ty akční kostičky v dané barvě na zaznamenávání vlastně tahu, protože hráč má 4 možné akce, může vykonávat akce stejné v tom daném tahu. S tím, že první je pohyb, kde se může posunout v rámci čtvrti. Následně může provádět výslech, kde položí vlastně jednu otázku podezřelému v lokaci, kde se nachází. Dále může prohledávat lokace, prohledávat podezřelého, analyzovat, za což získává peníze, anebo podmáznout a získat tak více peněz. Dále může využívat speciální akce, jako je rváč, v případě, že by loutkář chtěl využít páku na detektiva. Dále může zaplatit jinému hráči, jinému detektivovi a podívat se na informace, které on zjistil. Dále může uplatit práskače, jak jsme říkali, anebo uplatit policistu. Tady máme jednotlivé žetony, které se vlastně ukládají na tu spodní linii na té mapě pro ty jednotlivé barvy hráčů.
Zde máme karty, kdy v případě zabavení důkazu se vlastně používá sem barva toho žetonu, komu byl zabaven. Tady vlastně tyto karty jsou karty laskavosti, které hra může přidávat, a tyto poslední jsou karty podfuku. Tato papírová složka slouží k tomu, že vlastně ten loutkář si vybere příslušnou odpověď na kartách vlastně těch jednotlivých výsledků nebo těch předmětů a vloží ji do tady téhle obálky a posune ji tomu detektivovi, který se dozví danou informaci. No a jako poslední tady máme stojánky na právě zmiňované standíčka. Úplně poslední tady máme figurky jednotlivých detektivů, které však nemají nějaký větší význam, co se týče vlastně toho, jak vypadají. Je to čistě kosmetické a hráči si to zvolí podle toho, co se komu líbí, anebo náhodně. Tohle byl unboxing a takový menší náhled, jak vypadá deskovka Detektiv Město andělů, kterou nám poskytli Fox in the Box v rámci spolupráce, za což moc děkuju. No a já doufám, že se vám toto video líbilo. Určitě dejte like, odběr, komentář, za každou zpětnou vazbu budu rád. No a můžu říct, že určitě na tomto kanále uvidíte gameplay právě z této deskovky a zahrajeme si klasiku, tudíž loutkář proti detektivům. To bylo za mě dneska všechno, mějte se hezky a čau.